na dně moře máme failsafe, mechanismus. Obrovskou silou vytrhl kotvu města ze dna oceánu. Zhrozili jsme se. Neuvěřitelný, co se to děje, ten hluk. Celé město se třáslo, jako při zemětřesení. To bylo něco neuvěřitelného. A najednou celé město stoupalo nahoru hladinu. To bylo něco neuvěřitelného. A věže prorazily hladinu. A byli jsme nahoru. Vody, vodopády, všechno teče z těch vejšek. A vystřeli jsme nahoru úplně na vršek. Sluníčko prostě proudilo do všech oken. Do smrti na to nezapomenu. Ви нічого не говорили, що потребували допуску до секретної інформації? Допуску?